Snad nejprocítěnější a výstižnou charakteristikou Jamborova díla jsou slova Bohumíra Kafky. Jamborovy obrazy jsou tvořeny ze synovské pokory před tváří přírody. Ve svých obrazech nás malíř učí rozumět řeči zvoněných travin a květů, touze země, na jaře rozkorané, dechu osení i věcnosti kamene, učí nás cítit s lesními samotami, znát zpěv ptačí, slunce i nářky podzimních větrů a zimních vlánic, učí nás slyšet molovou tónínu jarních vánků, přivírat oči před jasem zrcadel rybníků a vodních topů. Jan Lacina se prostřednictvím Jamborových obrazů nezabýval jen zkoumáním krajiny a přírody, kterou měl tak rád, ale vracel se také do svých vzpomínek na zážitky z dětství. Když jsem po jeho ztrátě po něm zdědil úkol vypořádat se se zpracováním části Jamborova díla, byl jsem nucen vyhledávat další pamětníky. Netušeně jsem se tak stál mnohdy svědkem dojemných vzpomínek starých lidí na dávno zašlé časy, které pohledy do Jamborových obrazů a do zápoutí svých vzpomínek doslova rozněžnily. Z množství obrazů, které Josef Jambor za svůj život namaloval, představujeme na této výstavě pouhý zlomek, něco více než 30. Snad ale dostatečně vypovídá nejen o malířově výjimečných schopnostech realistické malby a je vyvážený i z hlediska zastoupení motivů a krajin, již nejčastěji maloval. Většina rozsahu této výstavy představuje více než 30 srovnání záběrů obrazu Josefa Jambora s fotografiemi současného stavu. Jsou rozčleněny do 3 geografických, popřípadě tematických celků. V prvním celku jsou zpracovány obrazy z Nového Města na Moravě a jeho okolí v malířově rodném kraji. Druhá část je věnována Tišnovu, Tišnovsku a Tišnovu, který se stal druhým domovem Josefa Jambora. Ve třetí části jsou pak představeny ukázky městských zákoutí z Brna a Prahy, která malíř spárňoval v dobách svých studií na CK České vysoké škole technické v Brně a na Pražské akademii výtvarných umění. A představeny jsou také ukázky kreseb ze samého sklonku umělcova života, kdy odstoupil léčebný pobyt v plicním sanatoriu v Babicích a Cvitavou. Rád bych ještě upozornil, že tato výstava představuje zpracovaná srovnání a komentáře, která budou na závěr projektu zpřístupněna veřejnosti na webových stránkách. A tomu odpovídá i množství textového doprovodu, který přesahuje obvyklý rámec výstavy. Předpokládáme, že se snad budete na tuto výstavu i vracet. Výstava Vcházení do obrazu Josefa Jambora je jedním z výsledků řešeného projektu v pořadí třetí realizované. Dovolím si vás při této příležitosti pozvat i na budoucí výstavy, z nichž nejbližší proběhne začátkem roku 2022 v Muzeu Vyšlapanicích, následně obdobná s regionálně odlišným zaměřením v Podhoráckém muzeu před Klášteří, dále v Krajské galerii výtvarného umění ve Zlíně a v Jihomoravském muzeu ve Znojmě. Nejbližší příležitost seznámení se s výstupem projektu opět v Tišnově, a to tady v galerii Josefa Jambora, bude, doufám, teď myslím na ta současná opatření, v lednu při představení knihy Vcházení do obrazu Josefa Jambora. Na závěr bych chtěl poděkovat všem spolupracovníkům, kteří se na přípravě výstavy podíleli, a vám návštěvníkům přeji pokud možno příjemný zážitek. S kapelou Ořešák, kde si pro vás připravili malé pásmo písní. Oh,
vám zahráli píseň z našeho repertoáru, z naší vlastní tvorby, a ta se jmenovala Balada pro Bodhrán. Zajímavostí je, že Bodhrán je hudební nástroj irský, který nemáme sebou, protože na něj nemá kdo hrát. Je to kupen teda, chcete vidět ty nástroje. A druhá píseň se jmenuje Hodně dobrých zpráv. Já si myslím, že vypořádání této výstavy je také dobrá zpráva, jsem byl překvapený tady s tím prostředím a těmi obrázky a komentáři. Asi nejsem sám, že?